pěkné nedělní odpoledne. Doufám, že oběd byl dobrý. A v následujících 45 minutách bychom rádi popovídali něco o game engineu, který se jmenuje Godot. A zároveň to trošičku dali dohromady s tím, jak vlastně začít vlastní první projekt. A než se do toho pustíme, tak bychom se asi nejdřív měli představit. A mé jméno je Luděk Šmíd. Hry jsou můj velký koníček, jak počítačové, tak deskové. A čas od času si dělám něco do šuplíku. Nebýt tady dcery, s kterou jsme dodělávali minulý rok školní projekt, a tak bychom nic nevydali. Jo? Čili to je jako asi tak můj rychlé představení. Monika? Tak já jsem Monika Šmídová, já studuju střední školu umění a designu na oboru Game Art, kde se právě věnujem vývoji počítačových her. A právě jsme spolu dělali na tom pololetním projektu, který jsem trochu nestíhala, takže mi teďka pomohl. A asi nic zajímavějšího o mě není aktuálně. Takže můžeme asi začít. Je toho spousta, ale... A ta hra se jmenuje Emma, proto to máme na tom slajdu. Tak. A já začnu velmi rychle, co je to Godot Game Engine. A Godot Game Engine je vlastně open source, pro mě poměrně důležitá záležitost. Game Engine, který má zaintegrovaný debugger a editor, a je to vlastně jako jedno velké prostředí na vývoj her. Není to úplně všechno, co potřebujete k tomu, abyste hru mohli vyvíjet, protože v něčem musíte nakreslit ty obrázky, v něčem se dělá zvuk, to samozřejmě tady tohle toto neumí. Ale je to jeden z největších herních engineů, který je open source a který má jako je poměrně populární. Když se člověk jako zeptá, jako, co to znamená populární, tak pro mě to znamená dvě věci. Jednak je kolem toho slušná komunita a jednak se v tom dělají nějaké hry, které se docela jako proslavily. Aniž bych složitě popisoval, co to je, toto je to vývojové prostředí. A vypadá to šíleně. Jo? Řekněme si to na rovinu, ale pokud jste si někdy pustili Unreal a nebo Unity 3D, a nebude tam velký rozdíl v komplexnosti. Než se pustíme do detailů, tak já bych nejdřív popovídal o některých hrách, nebo popovídal. V poslední době poměrně na Steamu sbírá bodíky Domekeeper, který je napsaný v tomhle engineu. A stejně tak Brotato, což je taková šílenost naprostá, a který je taky napsaný v tomhle engineu. To jsou hry, které mají prostě 10 000 prodejů, mají spoustu jako mají velmi jako dobré recenze na Steamu a tak dál. Ale to není všechno. Když se člověk podívá na indie game komunitu, což je třeba itch.io, kde si vlastně lidi nahrávají svoje kousíčky, svoje prostě to, co se, tak se podívejte, je tam přes 44 000 různých, v různé kvalitě, od naprosto šílených až po docela dobré pokusů, které byly udělané v Godotu. Takže jako nebavíme se tady o nějakém jako úplně jako niše game engineu, který prostě tady Monika a já používáme, to je tak asi všechno. Je to jako poměrně používaný kus softwaru. Tak, tady to jsou otázky pro Moniku. Já jsem je tam jako takhle jako propašoval, takže my se budeme tak jako lehce střídat. Já bych nejdřív zkusil odpovědět, proč vlastně game engine, tady tenhle. Proč není něco jiné? Určitě pokud programujete, možná jste někdy viděli SDLko, možná jste viděli Raylib, toho je tuna. Prostě, jo, jako každý programovací jazyk má aspoň jeden nebo dvě grafické knihovny, s kterýma se dá něco dělat. Na některých jsem začínal, třeba zrovna v SDLku jsem udělal svoji první hru. To je z roku 2000, nějaká onlineová strategie, která byla napsaná v Pythonu a PySDL. A mě přestalo bavit pořád věci psát do kolečka, na rovinu. Když chcete něco zanimovat, tak to znamená si začít hrát s timerama, znamená to prostě dělat spoustu dalších věcí. A proč to dělat, když už to může někdo udělat za vás? Jo? I takové blbosti jako řešení kolizí je prostě jako poměrně jako náročné. Zase, proč se tím zabývat? Já jsem chtěl si pohrát s hrou, já nechci řešit úplně každý technický detail, který mám na pozadí. To je jeden jako pro mě velký důvod, proč se učit nějakou šílený kombajn, který prostě za mě ale udělá potom spoustu práce.
Druhý velký důvod je, no, když si porovnám, zmiňoval jsem Unity, Unreal Engine, Default, já těch engine, jako těch game engineů je několik. Každý z nich, která až na Default, tady v tomhle případě má asociované nějaké licence. Ty komunity jsou někdy za paywallem, dokumentace za paywallem. Jako, já mám rád open source, abych se přiznal, už roky a roky. A komunita kolem Gorotu je super. Když se zeptám Moniky, proč si třeba vybrala Godot? No, já jsem si vybrala Godot hlavně kvůli tomu, že taťka v něm uměl a já jsem hodně měla problém začít v programování, protože přece je to docela jako komplexní věc. Ale taky mi hodně pomohlo, že Godot má kdyby vlastní programovací jazyk, který je pro mě hodně jednoduše pochopitelný a je vlastně docela příznivý nováčkům, bych řekla. On je Godot má skriptovací jazyk, já se ho zmíním jeho později, který je odvozený od Pythonu. Odvozený není to Python, bohužel, ale jako je to poměrně blízko. A další věc, já tady vidím pár dětí, nebo ne dospělých, abych je úplně neurážel. Jsou i jiné nástroje, které se hodí trošičku víc, když člověk jako nechce úplně programovat. Tady zmiňuji Scratch nebo Scratch Junior, kde si vysloveně člověk nakliká logiku toho kódu, případně GDevelop je taky docela dobrý. Důvod, proč ne pro mě tyhle je, že když začnu s GDevelopem, to je no-code game engine, kde si člověk prostě nějakým způsobem poskládá logiku z nějakých bloků. Já umím programovat, mě by to časem přestalo stačit. Časem by ta logika byla tak komplikovaná, že by mě to prostě začalo omezovat, tak jsem si říkal, že se naučím něco pořádného, než prostě se učit třetí a čtvrtý a pořád ty hranice posouvat. Uznávám teda, že s Godotem jsem se na prvních pár hodin totálně ztratil, což Monika si může potvrdit. Jo, je to komplikované, ale mě to stojí za to prostě postupně si to jako prozkoumávat a zjišťovat, že vlastně ty hranice jsou tam někde úplně jinde, než jsem myslel. Tak, jo, špatná klávesnice. Po technické stránce. V Godotu je jak 2D, tak 3D engine, včetně fyzikálního engineu, což je super. Někdy ten fyzikální engine potřebujete, někdy je na obtíž, takže člověk si ho může nebo nemusí použít. Godot má moc pěkně udělané GUIdko pro oba dva režimy, to znamená, člověk se, jako když se pár tlačítek, tak to se to tam dá moc pěkně naklikat. Má integrovaný editor a debugger. V součástí tady té přednášky my se pokusíme naklikat velmi rychle jednu jednoduchou hru, takže uvidíte to celé v akci, pokud mě tady počítač nepodrazí. A i debugování se dá dělat poměrně pěkně. A dá se skriptovat buď v tom GDScriptu, anebo se dá použít C#. Jsou tam pluginy pro víc programovacích jazyků, ale pokud to člověk chce jako mít univerzální, tak tyhle dva jsou oficiálně podporované. Ty jsi už trochu zmiňovala ten GDScript. Ještě něco, co bys tomu řekla? Asi spíš ne. Tak ho pak uvidíme. Tak. Ještě jedna stránka, co to vlastně ten Godot Engine je. Má to tuny pluginu, ale tuny. Pokud se někdo behavior trees, najde tak asi 4 implementace. Pokud my jsme na ten náš projekt potřebovali, na ten tvůj projekt, nebo náš teda, potřebovali nějakým způsobem, protože to je příběhová hra, jsme tam potřebovali nějaké dialogy, tak jsme našli Dialogic, ve kterém vlastně se dá docela jednoduše graficky právě programovat pomocí už dopředu naprogramovaných jako komandů, že je to vlastně docela jednoduchý. Jo. Takže je takovej jako člověk, co to zkouší poprvé jako já, tak se v tom docela rychle zorientoval. Jo. Já jsem vlastně propojil nějakým způsobem ten plugin se zbytkem hry a Monika si tam prostě jenom naťukala, potom vám to můžeme ukázat, prostě ten příběh a řekla otevři dveře, zobraz něco a vlastně celou tu hru řídila prostě z nějakého skriptu. Další věc je dokumentace a to teda, my jsme každý jiný, jo, já prostě dokumentaci, já jdu Google, jo, a najdu si prostě, co je potřeba, Godot má naprosto perfektní dokumentaci, včetně tutoriálu, Monika ta používala něco jiného. Já spíš hledám na YouTube, protože tam je to tak jako, v podstatě mi přijde, že na YouTube, když napíšete Godot tutoriál a za to skoro cokoliv, tak vždycky se vám vyplivne aspoň jeden chlápek, co to prostě natočil někde ze svého sklepa, nebo nevím, má to třeba 5 zhlédnutí, ale prostě to funguje. Takže...
To je hodně výhodný za mě. No. Což jako je perfektní, že ta komunita není jenom fóra nebo jenom prostě GitHub, je toho prostě hromada. A pokud máte nějaké jakože ambice to dál sdílet, tady tu hru, kterou zkusíte, tak se to dá vyexportovat skoro na všechno. Jo, není to jako až tak úplně, jako že to jednou napíšete a všechno to běží perfektně, jsou tam nějaké omezení, ale když se podíváte tady na ten seznam, tak technologicky tam skoro nic nechybí. Jo, což je super v tom, že vlastně, když to člověk potom, my jsme vlastně ten náš projekt, tak jsme ho vyexportovali do HTML, takže vlastně na itch.io přímo, pokud jdete si najdete tu emu, tak prostě kliknete, nahraje se vám to v prohlížeči. Má to trošičku jako nevýhodu v tom, že ten runtime má 22 MB, ale v dnešní době to není zas až tak hrozná věc. Jo? Porovnávám to třeba s defaultem, který má runtime 5 MB, nebo Unity má asi 4 MB. Jo? Jako, trvá to malinko díl, nic zásadního. Jo? Ale to, že to pak vyexportujete do Exáče, do Elfu, prostě to, co je potřeba, tak je úplně super. Tak. Ještě jedna stránka, než se pustíme do dema. Já jsem přemýšlel na to, jako vlastně jsme říkali, jak začít. A já už jsem trošku mluvil o tom, že prostě si vyberte jeden engine a u něj trošku jako ideálně zůstaňte, protože tam prostě ta učící křivka je poměrně náročná. Ať už začnete kdekoliv, tak prostě se budete muset naučit koncepty. Takže neříkám, že Godot je ten váš, ale neskákal bych, protože já sám mám zkušenost, že člověk potom stráví 90% času učením něčeho nového a 10% času tvořením, jo? Což není úplně ideální. Nekomplikujte si to. Jednoduchý projekt. Vysloveně sám sobě bych si zakázal 3D. Zkoušel jsem to, je to komplikované jak čert. Blender na to, aby člověk měl málem PhD, jako abych to něco nakreslil. Je to všechno moc složité. Mnohem jednodušší je prostě 2D projekt, naučit se v tom nějaké základy. K tomu ten další bod, neřešte grafiku, já jsem programátor, dcera naštěstí umí kreslit, takže jako dobrý, ale ona mě nic nenakreslí, jo. Já si to musím stáhnout od někud, takže úplně super věc, jsou Creative Commons licence, nějaké knihovny, odkud si prostě člověk stáhne asety a nějak si je pokombinuje dohromady, na to hraní to bohatě stačí, na to, aby si to člověk vyzkoušel. Já jsem teda neřešil vůbec zvuky, ono se to tam dá potom jako dodat, ale je to komplikace, kterou pro začátek asi nepotřebujete. Vůbec bych se netrápil tím, že to nedoděláte. Prvních pár pokusů stejně dopadnou tak, že to prostě opustíte někde v půlce. Ale na druhou stranu, co se mě hrozně osvědčilo, bylo si říct, hele, a tenhle týden, spíš víkend, že jo, člověk chodí do práce, tenhle týden prostě zkusím udělat něco, jo, abych prostě měl pocit, že jsem něco dodělal. No a když to doděláte, což se mi teda náhodou stalo tady s dcerou na ročníkovém projektu, tak to publikujte. Přece jenom myslím si, že když četla tu zpětnou vazbu, tak to bylo super, ne? Ono to hodně motivuje a další věc, co bych tomu asi dodala, tak je dobrý se nezaseknout na jednom projektu, jak ty máš asi zkušenost, ale spíš se snažit dělat víc malých věcí, protože se to můžete právě experimentovat a zkoušet nové věci a mít takovou tu takovýto myšlenkový nastavení toho, že jako žádný nápad není zas tak dokonalý, abych na něm strávil prostě několik let a furt si tam něco piplil. Spíš je dobrý právě jako, že furt zkoušet něco nového, začínat si něco nového a až když mě něco chytne a je to něco, co mě jako motivuje, nějaká game technika, nějaký prostě ponoření do té hry se tam objeví, tak prostě až potom se do toho víc ponořit. Protože pak se často stává, že lidi potom ztratí tu motivaci, když na něčem hodně dlouho pracují a právě to vůbec jako nemá skoro až konce, no, s tím zkušenost. Jo. A nebojte se klidně si naprogramovat znovu Invaders, jo, jako vážně, on je to stejně sranda, jo. A možná to uděláte líp než tu první verzi, myslím, z roku 1986 nebo něco podobného. Mám tady na obrázku. A co, máme tam ještě jednu otázku pro tebe, co bylo na té první hře nejtěžší pro tebe? Pro mě bylo hodně jednoduché jako si vymyslet koncepty, vymyslet jako herní mechaniky, ale něco jsem měla otevřít jako programový engine, jako Unity nebo Godot, tak se mi to celé sesypalo a byl právě pro mě problém začít to kdyby rovnou implikovat už do té hry a právě si to rovnou naprogramovat, což je jako, že i na z těch nejdůležitějších věcí, když vyrábíte hru, tak pro mě jako zkusit, jak
to funguje a dát to někomu zahrát, aby si to jako vyzkoušel a věděli jste, jako co je na tom potřeba upravit, než si to tam někde furt někde právě v pozadí si tam něco dělat a pak po pár měsících zjistit, že vlastně nemáte skoro nic hotový, jen máte nějakou představu o svojí ideální hře. Takže tak. Děkuju. Tak. Já začínám lehce potit. Chceme zkusit udělat jednoduchou hru, velmi jednoduchou, nedoděláme ji, slibuju. Není to Doom 10, jo, jako to bychom tady byli roky a roky. Zkusíme udělat jednoduchou hru, kde prostě z vrchu budou padat asteroidy, dole budu mít lodičku, kterou budu hýbat doleva doprava a budu se jim snažit uhnout. Nečekejte, že to bude nějaké jako sci-fi, ale chtěl bych vám ukázat ten engine, jako jak funguje. Takže já si s dovolením sednu, protože mi to nepůjde. Moniko, ty mi do toho skákej, jak to půjde. Kdybyste měli nějaký dotaz, tak klidně zvihněte ruku. Může se stát, že to budu dělat příliš rychle. Jestli nejsem vidět na videu, tak se omlouvám. Tak. Zaprvé, kdo aspoň trochu vidí, ano, mám tam Windowsy. Jo, jako přiznám. Tady tenhle exáč, tady těch 126 MB, to je celý engine. Když si budete stahovat Godot, tak vlastně toto je jediné, co si stáhnete. Stáhnete si buď zip nebo instalátor, ale vlastně toto je všechno dohromady. Tady potom už vidíte jednotlivé projekty, třikrát jsem to zkoušel nečisto, tak snad to na počtvrté udělám dobře. Když si to pustím, tak si tady můžu vytvořit nový projekt. Takže já si jenom rychle najdu. Vlastně teďka si teď vybíral, kam to chce uložit ten projekt v podstatě. Jo, děkuju. A tady si vyberu, jakým čím to chci renderovat, vybírám kompatibilitu, protože to má největší množství různých targetů podporovaných. Pokud to budete dělat na desktopu, tak bohatě stačí ten Forward Plus, a na druhou stranu vám to nepojede hotomolo. Jo. Takže my proto jsme ten projekt vlastně pročníko vydělali tady na tom, protože to má nejnižší hardwareové požadavky. Děláte 2D hru, nepotřebujete většinou nic super silného. Tak. Teďka když to vlastně vytvořím ten projekt, tak se mi objeví první vlastně jako pracovní plocha. Ta plocha je rozdělená na několik částí. Jednak tady vlevo nahoře, doufám, že vidíte kurzor myši, tady editujete scénu. Godot rozděluje hru na několik různých scén. Představte si hlavní menu, jeden level, druhý level, třetí level, nějaké závěrečné titulky. Každé z toho by byla asi vlastní scéna. A potom tady dole vlastně mám soubory, z kterých se ta hra skládá. Tady mám editor, ve kterém vlastně edituju vizuálně tu hru, to vám potom ukážu. A tady vpravo je inspektor, kde můžu vlastně nastavovat atributy jednotlivých objektů. Tak, teď tady vlastně nemám vůbec nic, potřebuji nějakou grafiku. Takže já si s dovolením, tady jsem si udělal adresář Asteroid 04, tak si skopíruju jednoduché asety. Já se jenom zeptám, odkud máš ty asety? Aha, dobrý dotaz. Já ho mám odsaď. Já jsem je stáhl, to jsem do toho skočil velmi rychle, děkuju. Jak jsem říkal, asety prostě většinou na jednoduché hraní nemá smysl trávit tonu času s tím, takže já mám rád tady tuhle stránku, kenny.nl, kde mají prostě nějakých 140 různých druhů asetů, včetně teda sci-fi asetů, který budu teďka používat. A vrátím se zpátky, děkuju. Takže, asety mám tady. Tady mám tři různé obrázky. Jedno je pozadí, jedno je meteor, jedno je lodička. Nic složitého. Teďka potřebuji vytvořit první scénu, ale než to udělám, tak si nastavím v projektu velikosti okna. Jenom abych tam měl něco rozumného. Aby to, mi to neexplodovalo přes celou obrazovku. Je tady toho hrozně moc, to je skutečně spíš na vlastní samostudium. A ještě si nastavím, aby mi to okno bylo vždycky nahoře. Tak. Teďka vytvořím scénu. Typicky scéna se nazývá nějak jako svět nebo něco podobného, protože vlastně to je
kořenový úzel celé té scény. Scéna v Godotu je složená, vlastně to je strom, který má jednotlivé uzly a ty uzly něco umí. Takže teďka tady mám Node 2D, což je prostě nějaký základ 2D scény, nic komplikovaného. Začneme s tím, že vytvořím pozadí. Jeden z jednoduchých způsobů, jak to udělat, vezmu a přetáhnu. Mám vytvořený první objekt, nebo první node, což je, když se podíváte tady, je to sprite 2D. Teďka to pozadí bych potřeboval mít větší, než je tady tohle, takže já si tady nastavím, že chci region přes celou obrazovku, to jsem se naučil naspamět tady ty čísla. Vypnu si, že to nechci centrované. A v transformaci si nastavím tak. Teď jsem nastavil pozici na levý horní roh 0,0. Řekl jsem, že se to má celé ten objekt roztáhnout na šířku obrazovky a levý horní roh je ten aktivní. Teď, když se podíváte, tak tady mám nějaké hvězdičky, bohužel to není přes celý ten objekt, takže tady mám další možnosti v textuře nastavit o opakování, zapnu a tím se mě vlastně teďka zopakoval ten vzor přes celou tu texturu. Tak. Ano, teda na tom projektu nejde moc vidět, ale předtím ty hvězdičky byly tak jako dobře. V tom levém horním rohu. A teď se jak kdyby roztáhly nebo zopakovaly přes celou tu plochu. Dobře, děkuju. Tak, já teďka ten projekt spustím, abyste viděli. Teď si musím vybrat hlavní scénu, mám tu jenom jednu, takže vyberu tady tuhle. Uložím si tu scénu na disk. A to je ono. Jo? Teď momentálně tady vlastně mám ten jeden sprite, který tam je roztažený přes celou obrazovku. Nic jiného to nedělá. Takže začneme s tím něco udělat, něco zajímavějšího. Ještě tady tohle přejmenuju na background. Ono je dobrý si ty noudy právě jako nějak pojmenovávat, protože nás to nezdá. Když potom děláte něco trošku víc komplikovanějšího, tak se jich tam potom hodně jako nastakuje, nebo jich tam potom hodně a dá se v tom jednoduše hodně ztratit. Takže hodně doporučuji si je právě nějak pojmenovat. Jo. Tak, teď tam přidáme loď. Když bych tam přidal jenom loď, tak to bude jenom obrázek, s kterým se mi špatně bude něco dělat. Takže já teďka tam potřebuji přidat něco, co vlastně reprezentuje charakter v té hře. Na to je speciální node, takže tady přidám child node a přidám character body 2D, což je objekt, který umí modelovat chování hráče v té hře. Nastavím, přejmenuji to jako loď, nastavím tady nějaké jako drobnosti, že to je lítající, není tam žádná podlaha, stěny a tak dál, takže prostě chci, aby mi to letělo. Teď k tomu potřebuji přiřadit obrázek. Takže tam přidám další sprite. A tady ten sprite má texturu, takže prostě chytnu jenom obrázek lodě, přetáhnu ho na texturu, buch, mám to tam. Jo? A pak potřebuji ještě jednu věc, protože chci řešit kolize, tak tam potřebuju přidat objekt, který mi říká, jak vypadá vlastně kolizní obálka, protože velmi často se nedělá pixel perfect kolize, to žere spoustu výpočetního času, mnohem jednodušší je říct, takhle vypadá ten objekt hlediska fyzikálního. Já to si to velmi zjednoduším. Já si nastavím kruh, nějakým způsobem nastavím tady ta modrá vlastně, ten kroužek ukazuje jak fyzický tvar té lodi, takže řekněme, já to dám takhle. Schválně se to nedělá většinou tak, aby z toho čnili takové ty kousíčky toho spriteu, aby to nebylo prostě, aby to bylo fair vůči tomu hráči, ale když člověk potom unikne těsně, tak z toho má velkou radost. Jo. Tak, teď ten objekt, všimněte si, že jsem tady vytvořil strom. Mám tady ten vlastní toho postavičku, mám tady obrázek a mám tady tvar. Udělal jsem to tak schválně proto, protože vlastně, když hýbu tou lodí, tak se mi hýbe všechno pod tím. Jo?
už vlastně nepotřebuju vůbec řešit, kde mám sprite, kde mám tu kolizní obálku. Prostě když řeknu, tady mi přesuň tu loď, move nodes here, tak se mi to prostě přesune tam, kam to patří. Přesunulo se to celé, všechno dohromady. Čili jinými slovy, ten vlastní sprite a ta kolizní obálka je pozicovaná relativně k tomu parentu. Jo? Což je úplně super. Tak, teďka když to pustím, tak tam mám dva obrázky, pořád se nic zajímavého neděje. Jo, protože když tady budou něco mačkat, nic jsem tam nenadefinoval, jsem žádné chování. Chování nadefinuju tak, že vlastně už musím začít programovat. Jo? Monika to řešila nějakým pluginem, mám takový pocit. Já jsem spíš našla na YouTube nějaký tutoriál a skopírovala jsem si tam, co tam ten zrovna týpek napsal a fungovalo to, takže... Dobře. Takže... Ano? Chtěl jste nějaký? Nevadí, nevadí. Způsob, jakým modifikuju chování objektu v Godotu je, že k němu můžu přidat skript. Já použiju ten GD skript, šel by i C Sharp, ale já ho tady nemám nakonfigurovaný. Takže vlastně k té lodi přidám skript, ten si musím samozřejmě někam uložit. Tak, a ten engine mi tady dal už nějaký prostě boilerplate, co by to mohlo být. Moc nad tím nepřemýšlejte, vypadá to podobně jako Python, já tam vymažu pár věcí, které tam nemají co dělat, protože nebudeme skákat. A tímhle bych vlastně naprogramoval detekování šipky vlevo doprava, spočítání rychlosti, nějaký pohyb a potom vlastní pohyb toho objektu. Tohle stačí, je to celé v nějakém callbacku, který se jmenuje Physics Process, což je callback, který se používá, se volá 60 za sekundu, který zpracovává fyziku té hry. A tak se tam dá hodně jednoduše nastavit rychlost, když jim dokázat tou myškou. Jo. Že kdyby číslem, kdyby právě tam teď nastavení 300, tak když to číslo zvětšíme, tak se ta loď potom bude hýbat tak. I rychleji. A teďka vy mě nevidíte na klávesnici, ale já doleva doprava mi funguje perfektně ježděním. Samozřejmě můžu s tím ujet, jo, nemám tam podmínky, ale to teďka nebudeme řešit, to byste vyřešili, to bychom tady seděli moc dlouho, kdybychom ho řešili všechny okrajové podmínky. Tak, tím bychom měli hotové loď. Ona jako ještě něco neumí kolize, ale to tam doděláme. Teďka potřebujeme meteor, nebo asteroid. Stejně jako u lodi jsem použil character body, tak u asteroidu potřebuju použít nějaké fyzikální těleso, abych mohl detekovat prostě, když se mi to srazí. Takže přidám tady další child node a to, co mě zajímá, je rigid body 2D, které si přejmenuji na asteroid. Úplně to samé, co jsem dělal s tou lodí. Je to teda jiný typ tělesa, to hnedka uvidíme, ale když tam přidám sprite, Monika by mě řekla, že mám tady vlevo, abych to nemusel hledat, já dělám vždycky. Tady přetáhnu sprite toho vlastního meteoru a přidám kolizní obálku. Zase, ano, zvyk je železná košile. Kolizní obálku nastavím zase na kruh. Nějakým způsobem nastavím radius. Se podívám, jestli mi to sedí, plus minus autobus. Asi jo, necháme to tak, jak to je. A řekněme, že to tady, to jsem udělal špatně, protože jsem přesunul jenom ten collision shape, vezmu celý asteroid, přesunu ho sem. Tak. Teď si potřebuji pohrát s fyzikou toho objektu. Čili v rámci toho rigid body 2D jsme ve vesmíru, tak vypnu gravitaci, protože normálně můžu v celém projektu nastavit gravitaci vektor, může vám to padat ze spodu nahoru, z vrchu, zprava doleva, nemusíte mít 9,8, může to být cokoliv jiného, já ji prostě jenom vypnu, aby jsme to nekomplikovali. Tady si nastavím počáteční rychlost toho objektu, tak řekněme 100 pixelů za sekundu, vypnu tření a aby to bylo pěknější, tak to třeba ještě budeme rotovat, třeba 45 stupňů za sekundu. Zase vypnu tření, aby se mi to nespomalovalo. To by mělo stačit tomu, aby, když to teďka pustím, aby mi to něco udělalo.
protože tam věc letí, teď to vesele narazilo do lodi, ale hra o tom neví. Jo? Jako loď si vesele dělá, co potřebuje, takže to není úplně ideální, ale už vidíte, že prostě něco to dělá. Jo? Zase, neřeším spoustu věcí. Když bych těch asteroidů udělal 1000, potřebuji zjišťovat, jsou na obrazovce, nejsou na obrazovce, uvolnit je, neuvolnit je z paměti, aby se mi, jo, je to prostě pořád programovací prostředí. A teďka bych pořešil asi kolize, ať tam máme teda, že nám to do toho narazilo. Čili já si můžu tady vzít skripty, tady mám skript pro tu loď. A jo, moment, klik. A místo move and slide dám move and collide, což je funkce, která mi detekuje i kolize. A používám tady rychlost toho objektu krát delta. Delta proto, protože vlastně to mám tady jako parametr, který vlastně říká, kolik sekund nebo kolik času uplynulo od posledního snímku. Čili jinými slovy, kdybych tam dal velocity, tak mi to bude lítat hrozně rychle. Já to musím pořád vynásobit těma milisekundama, které tam mám. A někam si to musím uložit. A potom potřebuju vlastně jenom to bude takové jako velmi levné, ale nevadí. A ukončíme celou tu hru. Tak. Jak možná jsem psal moc rychle, ale možná, já vám to jenom jako rychle ukážu. Tady vlastně, když jak je to všechno zintegrované dohromady, tak tady krásně vidíte prostě nápovědy a tak dál, co s tím můžou všechny metody, parametry těch nodů a tak dál. Čili a když začnu psát, tak prostě mi to i napíše, jaké to má parametry. To, co člověk zná z většiny GUIček nebo IDček, tak prostě docela příjemně se s tím pracuje, dá se tam potom i vlastně nějakým způsobem, teď nevím, jestli mi to bude fungovat, ale dá se vlastně najít i přímo nápověda, je to zaintegrované všechno dovnitř. Tak, teď to uložím, teď jsem vlastně to, co jsem udělal, je, že jsem použil funkci, která detekuje i kolize, něco by to mělo vytisknout na výstup, když to narazí. Tak, schválně si to projde, protože když jsem to zkoušel doma, ne vždycky prošlo. Teď už jo. Není to úplně ideální, ale prostě nějakým způsobem, je tam nějaký problém, který jsem nechtěl úplně řešit, protože když s tím objektem nehýbete, tak on to nedetekuje kolize. Jo, je to, ale použil jsem to nejjednodušší prostě pro demo. Tak. Vlastně jako my tam nemáme jako na programu nic, co to jako udělá v reakci na tu na to, že se to narazí, ale právě to aspoň printne nám jako taková jako detekce toho, že to nějak interagovalo jo, právě. Ano. Normálně, ale chtělo by to víc kódu, vlastně to těleso samotné má tady nějakým způsobem různé signály, které umí poslat, takže já bych potom použil tady signál, který se jmenuje body entered. Takže vlastně ten asteroid by mi řekl, narazil jsem do něčeho a já si pak můžu říct, byla to loď, ano, byla to loď, vybuchuju. Ale prostě bylo by to hodně klikání, teďka zjednodušil jsem to pro účely dema. Tak, teďka ten asteroid dáme trošku mimo obrazovku, je divné, kdyby se nám tam objevil úplně sám, ještě dva přidáme a tím už budeme mít hotovo. Jo? Já vím, že to bude jednoduchý, či teďka tady můžu to udělat až tak jednoduše, že prostě tady jenom zduplikuju další asteroid, přesunu si ho sem, zduplikuju ho ještě jednou, přesunu ho třeba sem. Tady u toho asteroidu číslo 2 si můžu nastavit třeba jinou rychlost, řekněme, že třeba mi to bude 150 pixelů za sekundu v ypsilonové ose a já nevím, 50 v xové. A řekněme, tady tenhle asteroid budu chtít zvětšit, aby to nebyla taková nuda. Tady je problém, protože jak se to je vlastně manažované enginem na fyziku, tak když to zvětším tady, ten asteroid 3 přímo, to rigid body, tak mi to nebude fungovat. Já bohužel musím zvětšit tu obálku samotnou, takže vlastně si tady vezmu transformaci, zvětším to dvakrát, tím jsem zvětšil tu obálku a zvětším sprite. Tak, řekněme, že jsem vyrobil level.
Já to ještě dám takhle. Když to pustím. Tak mi to začne lítat. Zas mi to úplně nedetekuje. Ale asi jste pochopili, jakým způsobem je to poskládané. Což byl cíl tady toho cvičení. Jinými slovy, když se na to podíváte tady ještě jednou, tady jsem vytvořil strom, který je vlastně strom nodů, objektu, který reprezentuje tu scénu. Přiradil jsem tomu nějaké chování, těch jednotlivých nodů je tam asi 150 různých typů. Od různých fyzických elementy GUIDka, checkboxy, tlačítka, po nějaké notifikace, objekt opustil obrazovku, například. Jo? Další důležitá věc je, že ty objekty se vykreslují v tom pořadí, v jakém jsou v tom stromu. Jinými slovy, když vezmu teďka tady to pozadí a přetáhnu si ho, řekněme, sem, tak mi najednou zmizela loď. A protože prostě teďka ta loď je vykreslovaná dřív než to pozadí. Čili to jako pořadí těch objektů je důležité. Tak. Já bych tím jako úspěšně zakončil to demo. Já jsem se jako docela bál, že to někde křápne a že to nebudeme stíhat časově. Máte někdo nějaký dotaz, než se pustíme o kousek dál? Mám ještě jedno malé demo a to je vlastně ten ročníkový projekt. Nebo to necháme na pozdějc. Tak já to uzavřu. Tak. A máme ještě jedno demo, což už byl jako, řekněme, reálnější příklad. Jestli to chceš uvést, já mezi tím nastartuju ten engine. Jo, tak to je v podstatě ta hra, kterou jsme dělali. Já jsem si ji nějak jako tam šudlala asi 3 měsíce, ale pak jsme ji jako poskládali programově asi za měsíc. Hodně intenzivní měsíc, bylo to o prázdninách. A vlastně je to jako takový příklad takový skoro dodělaný hry. Já bych osobně řekla, že to není dodělaný, ale to je spíš takový jakože z mýho uměleckého pohledu než cokoliv jiného. Musíš to otevřít ty scény? Já ještě musím je počkat. Já pro kvůli to jsem nebral žádný jako... Tak. Asi ukážeme jako takovou tu nejvíc oblíbenou scénu v té hře. Možná bych vám mohla říct, o čem je ta hra, co? Hra je vlastně o tom, že je to taková hodně příběhovka, kde vlastně jste holčička, která sedí ve svém pokoji a hraje si s svýma jakoby loutkama nebo ponožkovýma jako takovými vapetama. A vlastně celá ta hra o tom, že máte nějaký příběh a k tomu si jako vyrábíte ty svoje ponožky a to je asi všechno. Tady je zrovna ten dialogic, o který jsme se myslím už zmiňovali. Jo, to je vlastně plugin do Godotu, kterým vytváříte dialog přímo. A můžete jako vidět, že to takový jako hezky graficky znázornění, jak to hezky na sebe navazuje. Dá se tam aj nastavit, že máte vlastně, že se dá jakože rozvinout ten příběh jako různýma možnostma, no, že jako se právě jako zeptáte hráče, jako kam chce jít třeba, že se na něco zeptá nebo tak a vlastně mu to dává jako možnosti jako rozvinout ten příběh různě. Já ho mám jako takovej lineární hodně, že se tam sice objeví rozvětvení, ale hned se zase spojí, protože... Nebyl čas. Je to tak. Jo, další možnost je přehrávání muziky a tady, vlastně no, to je to špatně vidět, protože to nemáme zvětšené, ale tady vlastně je poslání signálu do té hry a tady ten signál zrovna říká otevři dveře, ve kterých je taťka. Což znamená, že tam vlastně zobrazí nějaký obrázek. Nějaké sprajty se nastaví. Sprajty se tam objeví právě. Jo, ale aby vlastně to šlo propojit, tak jsme to propojili právě přes ty signály. Tak, ještě jedna věc, tady bych vlastně řekl, my tady jsou vidět pěkně vlastně jednotlivé scény, protože toto je vlastně místnost, tady je navrhovač ponožek, tady je ta samotná ponožka, protože vy ty scény můžete nějakým způsobem jako jednu scénu použít v jiné. Takže vlastně, co je moc pěkné tady, je obě dvě ponožky jsou vlastně jedna scéna, akorát jedna je otočená nebo zmirorovaná přes Y-ovou osu. Takže vlastně tu práci jsem udělal jednou, ale prostě pak jsem to použil. Jo? Takže vlastně tu scénu můžete pak instanciovat několikrát. Když bych dělal třeba ty meteory, tak bych naprogramoval jeden meteor
a potom bych kódem řekl, udělejte mi 50 na těchto pozicích. Jo? Ale zas z hlediska jednoduchosti návrhu je to jednodušší zase naklikat podle toho, co v tom levelu potřebujete. Tak, máme tam, je tam i menu. Já myslím, že já si můžu spustit tu hru, ať ukážeme, jak to funguje. Nepustíme celou hru, protože Monča vlastně dostal nejlepší feedback tady na tohle, na tvorbu ponožek, a Godot vám umožní pustit tam tu konkrétní scénu. Není potřeba jako projíždět celou hru. Když jsme právě projížděli tu celou hru, chceš to ukázat? Hlavně ten příběh. V podstatě, jak to funguje? Ta ponožka, ta vlastní scéna, tak vlastně tam má nějaký teď prázdný sprite. A já tím, že kliknu na nějaký ten obrázek, co tam mám bokem, tak pošlu signál, aby se tam vlastně objevil jiný sprite v rámci, teda ne sprite. Tam jsou, na ponožka má předefinované pozice a vlastně ono to není vidět, ale všechny ty sprity vlevo v těch krabičkách a vpravo, tak jsou tlačítka, které vlastně nastavují potom jednotlivé prostě elementy na ponožce. Jo, toto je jako pěkná ukázka toho, že tam vlastně jako je gujítko, které, já vám to potom můžu ukázat, jak to vypadá ten strom, ale tam je prostě spousta tlačítek, to je celé, které jsou prostě prolepené mezi sebou. A ještě pěkná věc, vlastně ty animace, když ťukneš ještě tady doleva. A hotovo. Ještě. Jo, tady vlastně, když se podíváte, jak tam pulzují ty kruhy, tak to je jako další věc, když jsem mluvil o těch low-level knihovnách, tak bych to musel naprogramovat sám. Tady jsem řekl, hele, prostě pulzuj to odsaď podsaď takhle dlouho, měň tenhle parametr tohle objektu na shledanou. Pustím to a už toho to nemusím starat. Jo, stejně tak prostě tady ty animace, výjíždění a podobně, tak já jenom řeknu, přesuň to odsaď sem a na shledanou. Zase nemusím prostě řešit, kdy to zastavit, kdy co je vidět. Jo, ten engine to prostě udělá za mě. A toto vlastně už je kousek té... No, protože je to puštěno jenom jako jedna scéna. Ups. Tak. Chceš to pustit od začátku? Asi ne. Asi ne. Tak. Já jenom tady ještě ukážu, tady se vlastně podíváte, tak toto už je jako poměrně komplikovaná scéna. Tady prostě tady je krabice všech těch očí, tady jsou jednotlivé očička. Tady je potom nějaké komplikované oko, které se jmenuje wobbly, které prostě jako používá už fyziku na to, aby to nějakým způsobem lítalo. Tady jsou další stickery a toto jsou všechno prostě různé tlačítka a další prostě, takže už je tam toho jakože docela dost. Jo, už to bylo docela jako náročné to i zorganizovat v tom stromu tak, aby to mělo stejné pojmenování, proto jsem si dal takhle tolik záležit do toho dema to správně pojmenovat, jak tam vytvoříte 30 kousků něčeho, tak to už nebudete pamatovat. Takže jako organizovat to do jednotlivých, jako do logických bloků, dobře to pojmenovat, je poměrně zásadní. Jo. A tady třeba moc pěkně je vidět, že vlastně tady nastavený signál, který vlastně nějakým způsobem říká, když zmáčknu na nálepku, tak zavolám někde něco. Ještě navíc je nastavený argument. Takže ten engine je jako poměrně flexibilní. Děkujeme moc za pozornost. Teď je asi prostor na jakýkoliv otázky, které máte. Tak my jsme skončili minutu před, ale nám říkali, že ještě můžeme chvilku přetáhnout. Tak vypadalo to, že něco vás zaujalo, tak to jsem rád. Máte otázky jakékoliv? Tak když tu hru vyexportuju, tak na web je to zhruba těch 22 mega plus vlastně ta samotná hra, což v drtivé většině to budou asety. Jo, to znamená obrázky, zvuky. Takže když je to něco takhle malého do 25 MB bez problému, jsou tam způsoby, jak to komprimovat. Jako tohle je jako neskomprimovaná verze. Ale potom třeba itch.io má jiný způsob, jak zkomprimovat to, ten VASM, co se k tomu přidává, než cokoliv jiného. Exáče samotné mají zhruba velikost toho engineu, či 120-130 MB. Plus zas asety. Jo, na iOS jsem to neexportoval, na Maca taky na toho doma nemáme. A zkoušel jsem Android a tam je to tak jako prostě 150 MB zhruba. Je
Je to menší, ano. Tak já jsem nezapomněl otázku. Otázka byla dotaz na to, jak jsou veliké ty exporty. Dobře. Tak. Prosím. Já si myslím, že spousta lidí, co tady sedí, tak si umějí něco naprogramovat. A mě by vlastně zajímala věc, nebo jako nějaký rady pro oba dva, co dělá hru hratelnou, aby byla nějaký zábavná. Já to nechám odborníkovi. Já bych chtěl asi na to máte jako různý pohled. Mám. Tak. Určitě máme. Jo, tak pro mě hru, co ji dělá hratelnou, tak pro mě asi nejdůležitější v rámci hry imerze, kdy asi vysvětlím pojem imerze, je, kdy vlastně člověk se ponoří tolik do té hry, že přestane jako vnímat věci kolem něho a jak kdyby skoro s tou hrou až jako tak jako propojení. Takový to prostě, když něco hrajete a prostě najednou si uvědomíte, že je o 2 hodiny pozdějc a vůbec si to neuvědomíte. Tak to je pro mě hodně důležitý. A spíš v rámci tvorby bych řekla, že pro mě je důležitý vzhled té hry, nějaký ten design, nějak to působí, aby to bylo přehledný v rámci UIčka a tak. No já jsem technik, takže pro mě jako, já si spíš hraju, když něco dělám, tak to dělám, aby to bavilo mě. Kdybych se tím živil, tak budu dělat nějaké marketingové průzkumy, takže to nebude o tom, co se líbí mně. Jo, proto je to spíš hobby, než něco, co dělám pro živobytí. A mě prostě mláká vesmír, sci-fi, takže já se jako motám tady kolem toho pořád. A to, co to dělá hratelné, když něco udělám, je, když to vydestiluju úplně na to minimum, co jsem schopný udělat. Protože člověk má 1001 nápad, kam by to mohl posunout, ale to znamená, že to nikdo nedodělá. Takže prostě pro mě je jako důležité vlastně si říct, udělám tady tu blbost. A pak se na tom vyřádím a pak udělám verzi 2.0, kde to trochu přidám. Já asi není úplně otázka, jako odpověď, ale prostě to je to, co mě na tom baví. Jo, protože samozřejmě jako ze Steamu a tak si člověk může stáhnout spoustu her, ale tu moji mám jenom jednu. Tak mám ještě otaz? Já to když tak zopakuju, jestli je krátký. Já jsem se chtěl jenom zeptat, že jak komplikované je udělat, když máte například hru, jako aby se pohybovalo pozadí, že vy tam vyexportujete celou scénu a pohybujete kamerou, alebo že jak děláte, jakože když, aby to nebylo statické, ale jak v hrách arkadových, že se člověk pohybuje v podstatě. Dívejte se, jo, já, záleží na tom, jak máte velkou scénu. Jo, jako v okamžiku, kdy začnete dělat nějaké megalomanštější projekty, tak začnete narážet na věci typu velikost paměti grafické karty, throughput, batchování těch jako kreslení těch spriteů a tak dál. Takže třeba u toho dema, které mám teď tady já, tak bych třeba udělal to pozadí, já nevím, dvakrát tak velké a potom bych jenom vlastně nastavoval levý horní roh. Podle pozadí lodičky bych třeba s tím scrolloval nebo něco podobného. Nebo jsou triky, kdy vlastně máte jakoby několik různých spriteů, které pořád cyklíte do kolečka. Jo, jakmile prostě už ty sprity jsou velké, tak už si je potřeba si to nastudovat a udělat tak, aby to nesnědlo moc paměti. Jo, třeba parallax scrolling, na to jsou třeba pluginy. Jo, kdy to člověk prostě nahraje a pak je to spíš peklo udělat tu grafiku tak, aby to navazovalo. Jo, to je ta těžká část pro mě, jo, jako na rovinu. Já se omlouvám, že nemám úplně konkrétní odpověď, ale prostě ta odpověď bude záviset konkrétně na tom, co vlastně člověk dělá. Jo. Když je to adventura 2D, tak obrazovka, která je třeba jen 3x3 obrazovky, jako level, tak s tím není problém. Ale v okamžiku, kdy tam prostě toho bude mnohem víc, tak už ten systém se začne zaškubávat. A plynulost hry je jedna z důležitých věcí. Tak snad to bude takhle stačit. Tak ještě tam máme dotaz. Já jsem vývojář Unity už několik let a musím říct, že jsem velmi příjemně překvapený, jak vypadá ten Godot teďka, jako ten stav, protože já si pamatuju před 2 roky, když jsem to testoval, tak jsem byl takový spokojený a teďka mně přijde, že se hodně věcí zlepšilo. Jenom bych se chtěl zeptat, jestli během vývoje Godotu zažíváte jako moment, kdy chybí nějaká funkce, nebo jako kdyby ten engine není dostatečně vyvinutý na to. Protože já uvažuji nad tím, že bych na to přešel, protože ten prostředí podobné velmi.
a tam mě zajímalo, jaký máte vy s tím zkušenosti. No, jestli to děláte profesionálně, tak asi děláte větší kousky než, než tady my dva dohromady. Odpověď je ano, chybí. Často odpověď na jak to dodělat je, dělá se to jinak, nebo se musím zahrabat do dokumentace a přijít na to, jak to udělat. Protože vlastně člověk dostane hromadu lega a z toho si musí poskládat vlastně, co potřebuje. A prostě Unity má jiný přístup, má ECS, že jo, Entity Component System, tady je objektově orientovaný, takže to má prostě jako jiné limitace. Vždycky se tam dá jako doprogramovat něco, ale jako je, zatím jsem jako v těch malých projektech prostě bylo jednodušší někde couvnout technologicky a prostě to zjednodušit, než si komplikovat život a řešit tam nějaký něco složitého, co vlastně v té hře nakonec nic nepřidá. Jo, já ono tak, když jsme dělali ten náš ročníkový projekt, tak já jsem použil slovo MVP, Minimal Viable Product, tolikrát, že Monika to už nenávidí, jo, jako, protože jsme to potřebovali někde odevzdat. Děkuju. Když tak si nás odchyťte jako ještě po přednášce. Tak já myslím, že 51, co říká moderátor. Máme ještě pár minutek. Takže ještě někdo odvážný, tam, perfektní. Tak jo, díky za přednášku. Já mám dotaz ohledně organizace objektů vlastně v té scéně, protože když jich tam bude hodně, tak to graficky rozhraní nebo pohybovat se v tom stromu bude poměrně obtížný. Takže jestli jsou tam nějaké možnosti organizace jako zabalení těch objektů do nějaké skupiny, anebo nějaká abstrakce na úrovni jako třeba listů a instancí objektů, protože je lepší se odkazovat k těm objektům, jakože toto je instance objektu číslo 12, než mít tam 12 objektů a ke každému přistupovat. Jo, přesně, to jsem se tady pokoušel ukázat tím, že vlastně scény nemusí být jenom obrazovka, ale může to být součást obrazovky, čili ta abstrakce jsou právě ten úroveň scén, kdy vlastně vy můžete nějaký logický celek typu, já nevím, dům, celá postavička, zabalit vlastně do nějakého logického objektu a pak s tím pracujete jenom s jedním objektem. Čili vlastně pak už v té scéně, která reprezentuje ten level, už potom nevidíte všechny ty kousíčky, levou ruku, pravou ruku, meč a já nevím co všechno, ale už tam máte prostě jenom tu postavičku. Čili to je jedna část odpovědi a druhá část odpovědi, ono to možná se to dělá relativně rychle, ale je tam jako poměrně hodně jako dobře vyřešené vyhledávání. Takže když člověk jako používá rozumně pojmenované objekty, tak se to dá taky poměrně rychle vyhledávat. Jsou tam i dobře jako klávesové zkratky, takže to taky pomáhá. Ale jako hlavní ten dopad je na to, nebo ten způsob té organizace je použít právě scény. Jo? Že prostě jako když je to komplikovanější, tak vlastně to je scéna, která se skládá scén, a která se skládá ze scén a vlastně tím, že s tím jako to rozdělíte na jednotlivé logické celky, tak se to potom dá udržet i v hlavě. Jo, ta hlava je asi větší problém než počítač. Tak, myslím si, že poděkujem. Děkujem za otázky. Bylo vidět, že vás to jako zaujalo po obědě, což je velká výhra z mého pohledu. A kdybyste si chtěli ještě něco probrat, tak tady chvilku ještě budeme za přednáškovnou. Jo, taky děkuju moc. Zatím naschádnou. Díky.